Na jedné včerejší akci se těsně minul manžel Gábiny Partyšové Josef Kokta se slečnou Ornelou a všichni tady lidech, co bude. Nebylo nic. Josef Kokta se sebral a prostě odešel. My pro vás máme ale čerstvý rozhovor s manželi, protože jsme je potkali u recyklačního kontejneru. No není to náhoda. Je tak jako hezké, jak všichni myslíme ekologicky, že? Gábina, Josef i malý Kristián myslí na životní prostředí a recyklují odpad. A to nejen ten běžný, jako je sklo, plast nebo papír. Dneska odpoledne se rozhodli vyhodit i staré elektrospotřebiče, které už nepotřebují. My jsme se rozhodli teď v rámci vlastně stěhování, protože jsme prodali pražský byt, ještě vlastně máme za Prahou domeček, takže jsme se rozhodli, že se vlastně tady těchto těch věcí prostě zbavíme, že není dobrý je mít prostě 10 let doma. Vypadají jako šťastná a spokojená rodina, kterou nic netrápí. Bohužel ale kauza Ornela a její těhotenství je zasáhla mnohem víc, než čekali. A to hlavně kvůli mediálnímu tlaku. Doufají ale, že manželství vydrží. Já vůbec nevím, jo. Je to vlastně strašně jakoby těžký, je to bolestivý, chce to čas. Jeden den jsem v pohodě, druhý den mám pocit, že už to mám za sebou, třetí den jsem zesypaná. Včera na jednom z večírků, kde měl být Pepa kmotrem CDčka nové kapely, se objevila i Ornela a skandál byl na spadnutí. Přišel jsem před klub. Tam bylo asi 25 fotografů a novinářů, tak jsem říkal a asi byla pozvána i slečna Ornela, se uchychtávali, chtěli mě někam zašít dozadu, že pak mě zavolají. Já jsem tušil, že byl nějaký problém, tak jsem stál venku a když jsem viděl, že slečna Ornela přijela, tak jsem odešel, protože jsem viděl, že je to novinářský komplot. Já se s ní na akci potkávat opravdu nechci. Vypadá to, že Josef Kokta už za Ornelou udělal tlustou čáru a chce jít dál. My vám zítra prozradíme, jak se Gábina Partyšová staví ještě k nenarozenému dítěti. Lenka Šplarová, Prima FTV.